Je 27 a cítím se na 127 jenom, jestli si děláš tabulku. Jo. Já jsem si od času hodně koukal na horory, protože se mi líbilo, jaký pocity to ve mně vzbuzovalo. Znamená hněv, děs a hrůzu. Ale pak jsem si uvědomil, že mnohem časově efektivnější bude se podívat zpátky na svůj vlastní život. O mnohem omezenějším časovém měřítku to ve mně vyvolává úplně stejné pocity. Ale něco mi z toho zůstalo a to je moje posedlost duchama. Já mám nejradši jakby filmy o duchách. To jsou většinou takový ty filmy, kdy se snaží ty duchové ukrást duši dětem pomocí toho, že lehce přesunou nábytek v kuchyni. Skoro, jakoby valná většina těch špatných duchů byli zneuznaný interiéroví designéři. Já nechám, proč takový ty show, jako Ghost Adventures, nebo Ghost Hunters, nebo Ghost cokoliv dalšího, jich nepočítaně, chodí do opuštěných nemocnic a věznic, ale nejdou do IKEA. Já jsem od přírody skeptik, takže já principiálně nevěřím v duchy, ale v dětství jsem měl docela strašidelný zážitek. My jsme na táboře vyvolávali duchy a vyvolali jsme ducha Hitlera. A dva týdny potom vyšla Dlouhá noc od Heleny Vondráčkový. A já si nemyslím, že to může být náhoda. Ačkoliv ve veřejném prostoru je spousta jakoby, důkazů nějaký paranormální aktivity. Že jo, Jan Čenský má pořád kariéru. I x let po hlupáku najdu tě. Čmaňův knír nemůže být z tohohle světa. Podle mě je to nějaká geneticky upravená Fredka cestující časoprostorem. Protože z nějakého důvodu má teď úplně stejnou show, jako měl v 90. letech. Tomu nerozumím. A třetí, kdo z vás viděl, jak Andrej Babiš vysvětluje Čapí hnízdo? Já jsem si dost jistý, že tou dobou, když to dělal, byl posedlej duchem mojí prababičky. Protože vždycky, když jsem k ní přišel, tak ona mi takovýmhle způsobem vysvětlovala nějakou obskurní telenovelu. Jako kdyby to byl film od Davida Lynche. No a pak tam přišla támhleta. A jsem se s ní líbal. A děti jsou naše budoucnost. A tak dále. A takhle to běželo asi 3 hodiny. Takže na závěr vám dám jenom radu. Až se dostanete na nějakou seanci, a vzhledem k tomu, že já nevím, jestli duchové existují nebo neexistují, a dostanete se do takové situace, neptejte se na tom, jak se babička cítí, nebo jestli je v pekle, nebo v nebi, protože statisticky vzato je v pekle. Ale zeptejte se jí, kde schovala svoje nacistické zlato. Tak, to je všechno. Zbavím.